Ahoj, tady je Andrew a já vás srdečně zdravím u Theo Ravénu na týden od 24.10. Samozřejmě je to načasový výklad, takže kdykoliv na něj někdo klikne, tak mu bude zřejmě odpovídat na otázku, kterou řeší. Já tady mám zapnutý telefon, kdyby náhodou volali, mají mi výst koberec. A kdyby náhodou volali, tak tím to můžu vzít. Mám tady připravený tarot pana Rohlíčka. A zapomněl, že ty dostane nic. Tarot pana Rohlíčka. A mám tady připravený vznešený osudy obyčejných lidí. Ale já nevím ještě, jako, co použiju. Teď, když jsem řekl vznešený osudy obyčejných lidí, tak úplně se mi chce vykládat s tím. Jo, tak já možná vezmu nevím jak, nevím co, uvidíme. Tak. Změnil jsem rezervačky na webu, přidal jsem tam úterky a středy, že je možné se teď objednat v průběhu dne. Nevím, jak to tam dlouho bude. Záleží na tom, jak se vyvine moje situace. A je možné objednat se od pondělí do čtvrtka teď jenom. Tak. Hašamanar, réč, ahva, réč a ješrk. Drak v andělu, anděl člověku. Aby jsme se trošku naladili na energie hvězdného Avalonu, že? Tak, asi si sundám brýle. Asi si sundám brýle, nepotřebuji vidět na dálku v tuhle chvíli. No, přišlo mi točit dneska, nevím proč, jako. Vždycky jsem si točil v neděli v klidu. Tak, já jsem teď dopil kafe a zase jsem, jo. Takže nečekejte ode mě žádný zázraky. Tak. Mepe z Miyazaki s kočkou. Mepovy záležitosti jsou slibné. Jeho tváře září, mazlí se s kočkou, v konvici na plotně schovává se slunce a měsíc. Je dobré vědět, kde a s kým se setkávat, kde si dát šálek čaje, pobít nahý, dovádět a šílet, a mít k sobě přitom pozitivní vztah navzájem. Ta karta, ať se toho nezdá, toho vlastně vypráví docela dost, jako co se týče těch energií na příští týden. Je to jako, kdybychom se měli naladit víc sami na sebe. Víc sami na sebe, ne na druhé, jak se tak může zdát. Víc sami na sebe. Protože když se naladíme, já si tady tu kartu odložím, víc sami na sebe, možná zjistíme, že tam, kam jsme šli, co se mi říct, spali, ale tam, kam jsme se cpali, tam, kam jsme šli, zřejmě nebylo to, s čím bychom vnitřně vlastně jako rezonovali. Ten Mepe z Miyazaki s kočkou vlastně říká, že moje záležitosti jsou slibné. Jsou, ale pouze jako kdyby v tom případě, když budu uctívat to, jak já věci mám. Co já si přeju. Chtěl by to nějaký příklad. Může vás někdo lákat na nějakou nabídku? Hodně zajímavou. Přijďte mě na karty třeba. A vy vnitřně
vnitřně víte, že pro vás je to komplikace. Že je pro vás komplikace prostě jít z práce, co jít, letět z práce domů, rychle se převlíknout, popadnout věci. Je pro vás komplikace potom všem, co jste ten minulý týden zažili, prostě spotřebovat poslední energii na to, dolítnout na vlak, dojet do Prahy, přesednout na metro, teď to najít v té mapě, ještě na čas všechno stihnout. Tyjo, proč? Kvůli tomu bych tam posadil 40 minut a šel zpátky. Takže když vím, že pracuji od nevidím do nevidím, nemám energii, nedělá mi dobře jet někam na čas, nedělá mi dobře, no tak zřejmě nepojedu někam, kde mě zvou, abych tohle všechno jako kdyby překročil. Můžu tam jet v případě, že já ucejtím uvnitř sebe, jo, že to, za čím jedu, třeba na karty za Endralonem, je to, co já chci. Pak tohle všechno odpadne, respektive neopadne, ono se to stane jakoby klidnou meditací. Já si to vlastně jako užiju. Já v tom načerpám sílu, já v tom načerpám energii. Třeba si tam po cestě schrupnu, možná budu ale unavený všechno, ale budu to cítit jako osvěžující vánek. Tak co pak je Endralone? Něco se děje, víte? Dobře. Beru to na vědomí. Jo tak, vy jste to pochopili už dávno, co jsem chtěl říct. Mluvíš na ně jako ze školky, jako kdyby byli ve školce. Dobře. Jeho tváře září a mazlí se s kočkou, v konvici na plotně schovává se slunce a měsíc. Je dobré vědět, kde a s kým se setkávat. Kde si dát šálek čaje, pobít nahý, dovádět a šílet. No dobře, tak ještě jinak. Možná byste si měli najít teda někoho, s kým můžete dovádět a šílet a být nahý. Jakože asi potřebujete vyjádřit sami sebe plně, beze studu, a ještě si přitom povídat a ještě dovádět a šílet, a když by vás ten druhý jako soudil, smát se blbostem, nebo smát se absurditám, nebo smát se něčemu, čemu se nikdo jiný nesměje, nebo přičemž se můžete smát vy sami a ten druhý ani ne, ale bude mít k vám pozitivní vztah, takže to bude brát tak, jak to je. Zřejmě tenhle týden je o tom navštívit někoho. S kým to tak máte? Až tady na mě vypadla babička, fakt mi tady zvrátil balíček, babička kumis uširo. Je. Třeba je to vlastně kvalita babičky, když si to tak vezme. Takové té milující babičky, ne takové té, která všechno zatrhla a řekla v 7 spát. Která vás nechala běhat do 9 venku a tak. No, ale karta říká trošku ještě něco jiného, je? Kdo naučí děti, že had se může změnit v draka? Na hlavě mu vyrostou rohy a rozezní ohromující zvuk na zemi. V budoucnu se objeví a pomůže jim v jejich jádru probudit sílu, odvahu a přerůst tak svá vlastní očekávání a nároky na sebe samé. Tak já si tady tu kartu taky odložím. Ještě vám jednou ukážu, babička. Kumisku širo. No, asi teda, ještě mi tam chodí, že vlastně si to můžou užít, nechci říct pouze jenom ti, jo, ale prostě někdo, kdo ten stud v sobě nemá jako zakořeněný, v kom nebyl ten stud pěstovaný. Protože nevím proč, tady ty karty hovoří hodně jako o tom studu, ten mepe žádnej nemá, jo, a babička ho nepodporuje. Takže by se dalo říct, možná je to i o někom, kdo nám něco v tomhle tom smyslu otevře, ukáže. No jo.
Ale co z toho? Co z toho? Tak, anděl pesen ze Sapora. Co z toho? No, v prvé řadě anděl pesen ze Sapora vylétá do těžké hmoty vesmíru, ve kterému je líp než na planetě plné lásky. To znamená, to není nutně, že já jdu do energií jako lehkých. Jo, naopak, to může být, že beze studu někam, kde ta energie je těžší. Jo, že vlastně, že dovolím vlastně vzestoupit třeba svému drakovi, jako ze sebe. Jo, a dračí energie, ježiš, z pohledu křesťanství, jo, Panna Marie přišlapává draka tou svou nožičkou, no tak to hold, prostě tady čistota jako nebude, tý Panny Marie, prostě tady budou draci, prostě tam bude jiskřit, jo, budou tam plameny šlehat. Je to energie trochu těžší, ale zdá se, že je tady odpovědnost, jo, ten anděl pesen má odpovědnost, jo, má na odpovědnost čelit následkům svého jednání. Takže to jako je, že on se zase jako zbytečně nebojí. Není připosraný, jednoduše řečeno. Nemá důvod chodit jenom do světla, ani ho to nebaví. Ani ho to nebaví chodit jenom do světla. Nepotřebuje ale žádný meč, nepotřebuje se vyhraňovat, nepotřebuje být. Což mi teď připomíná jednoho řidiče Boltu, který z ničeho nic prostě vytáhnul meč a začal já nevím, kouká, říkám, co tím jako myslí, co tím jako sleduje. Ale byl to nějaký jeho jako vlastní boj, jo, se kterým si pak i odjel, jo. Ale říkal jsem si, no ty kráso, tak takhle to vypadá, když. A není potřeba mít v ruce světelný meč a obhajovat nějaký pravdy a prosekávat si cestu ve tmě. Není potřeba, jo. V klidu tam můžu vylítnout do té tmy, v klidu tam můžu pobejt a odpočinout si v tíze. Někdy tíha může být, je to jako když vás peřina přikryje, těžká, a se tak jako trochu znehybní a tím vám to dá vlastně klid a líp se vám usne. Někdy to tak není, někdy potřebujete energii lehonkou, teď jako potřebujete energii o něco těžší. Těžší ve smyslu. Hrubozrnou mi chodí, no. Hrubozrnou. A hodně mě tady teď tahne ta červená na té kartě, která je vlastně obsažena i v pláštíku té babičky. Ta babička má moudrost, zkušenost. Ta si tím prošla. Jo. A zajímavý je, že Mepe s Miyazaki s kočkou je jako v takové té krémově černobílé barvě. Což mi něco říká o černobílém vidění světa, které jakoby si může dovolit na chvíli. Já neříkám, že furt, ale na chvíli určitě jo. Na chvíli nemusí řešit názory ostatních lidí. Jednoduše, jestli se někdo urazí, neurazí, jestli si někdo něco vztáhne, nevztáhne. Jo? Ale je to v tom místě s tím člověkem, kde je to vzájemné jako pochopení. Takže je to o najítí si místa, kde můžu být kompletně já sám sebou, vyjádřit to, co ve mně leží, beze studu. Nemusí to být nutně v energiích lásky, světla, všeobecného míru. Může to být v prostředí, které je plné draků, ale já tam můžu být v klidu, bez toho, aniž bych se hájil, bránil, abych tam svítil a dokazoval, ne, já tam jenom můžu být a můžu se tam jenom uvolnit. A proč? Protože potřebuji objevit, že můžu mít přítomný, můžu mít blízko k někomu, mít k někomu pozitivní vztah, protože nesoudím. Protože nesoudí ani on mě. Můžeme tam stát vedle sebe.
Je to podobný, když jsem vykládal teď nedávno v něčem někde kartu Michela, kde byl vlastně ten drak, to byl asi minulý týden, předpokládám, kde se říká, že můžete držet obruč spolu a mít přesto jiný názor na svět. Aspoň myslím, že to tam tak je, ne? Musím se podívat na Endrelona. No, co to tady mám? Jo, tak já tady mám nějaký poznámky k učení. Ježiš, já jsem už neseděl v Endrelonu dlouho. Dali pak bych neměl natočit nějaké video. Michel 226. Tak, 226. Podívám se, abych vám nekecal. Ano. Obruč, ale držet můžete spolu, přestože duchovní partner může mít zcela jiný pohled na svět než vy. Vše pomíjí vztahy. Takže vlastně to poselství jako kdyby pokračuje s tím, ale že nejde o partnerství, jde o vzájemnou blízkost. To může být i kamarádství, to může být i milenectví, to může být i cokoliv jiného, pracovní vztah. Ještě mi chodí vytáhnout jednu kartu, jako co nám přijde jako darem. Hočasně šibaga. Určitá moudrost. Skrze tu zkušenost, protože hočas nešivaga. Jaj, tady prostě do mikrofonu, snad vám to neurvalo uši. Hočas nešivaga. On často jako v něčem uvízne, ale když se z toho dostane, když objeví svoji sílu, tak se z toho jakoby hodně, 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 hodně poučí. A já vám nevím proč. Já mám dojem, že se z toho nemáme jako dostat. Že to je ten dar. Jo, že karta říká, hoča je zas a znovu mentálně slabý, nemůže unést, co vidí. Zkrátka do něčeho vleze, ale už nevyleze. Sekta, podsvětí, špatné manželství, finanční nesterole, lež. Skoro vypadá jako, že ježiši, ježiši, tak jsme tady rozdávali rady, máme něco udělat, co není úplně lehkýho, světlýho, čistýho a teď prostě se z toho už ani nedostaneme. Ale anděl Pestrn ze Sapora přijímá odpovědnost za to, kam jde. Jo, takže to je jakoby vědomí si všech jakoby rizik, které přináší to, že někam jde. On to potom nikomu nevyčítá, ani sobě, protože si svého rizika byl jako vědom. Byl. A ten dar toho hoči. Je, že získal opět sám sebe. On přemohl Ježka v kleci. Ne proto, že mu rychlý šípy řekli, jak se vyndá. On ho přemohl sám. On zjistil, jak věci má. On přijal věci tak, jak je má. On na základě svého pochopení sebe sama šel někam, kde mu to dělalo dobře, kde mohl šílet, smát se, dovádět, být nahý. To místo našel. On tam šel s vědomím té odpovědnosti, jako anděl Pesem, s vědomím toho, že dočasně můžu mít černobílé vidění světa. Svědomím toho, že nejde do prostředí plného lásky prostě. A on tím získal sám sebe. Protože neudělal to, že by šel někam jinam, protože ho tam někdo lákal. Možná, že jeho rozhodnutí prostě není OK, ale je rozhodnutí, které je jeho vlastní. Možná ho nikdo nepochopí, proč to udělal, ale udělal to. A on tam má klid, věděl, že to má udělat. I když to přineslo nějaké následky, které prostě
by bylo lepší, kdyby to nepřineslo, ale neznamená to, že to nutně něco přinese, ale stálo ho to za to. A já nevím, jestli jeho cílem je, protože je to ta karta v pozici daru, jestli jeho cílem je odtamtud se dostat. Možná se tam má prostě naučit jenom pobejvat. Možná tam má chodit každý týden, možná tam má prostě bejt a užívat si to z dlouhodobé perspektivy, protože Mepes Miyazaki s kočkou říká, je dobré vědět, kde a s kým se setkávat, kde si dát ten šálek toho čaje. Šálek toho čaje může být cokoliv, co si teď jenom dokážete představit. Nevím, proč teď mi tady pinkla nějaká slečna z reality show v druhu, kde byla nějaká architektka, která stavěla sex roomy pro nějaké lidi. Pro různé lidi. Hodně mi to tady chodí, jakože to ve spojení se sexualitou. Je to možná pro někoho o tom najít si prostor pro realizaci svých sexuálních představ. Mi teď chodí. Může být, nemusí. Jo, může být, nemusí. Ale cítím tam něco z toho. Celou dobu, jako kdyby to tady kroužilo jako kolem, tak to říkám. Ale nemusí to tak být. Může to být, že si najdu prostě někoho, kdo má skutečně stejné zájmy jako já. A může to být v úplně jiné oblasti, která jako kdyby supluje tuhle tu oblast. Třeba najdu někoho, kdo má rád cosplay jako já, nebo má rád kreslení jako já. Já teď to dávám jako příklad, jo? To já neříkám, že jsem fanda všeho, co říkám teď. Když najdu někoho, kdo má rád Harryho Pottera jako já, budeme převlečený za bradavický studenty celý víkend, nebo jo, rozumíte mi, že vlastně cokoliv to může být v tom gardu. A tento týden je teda pod touto energií a možné je, že u sebe ucítíte nespokojenost, jo? Že vlastně něco vám bude říkat, musí být něco jinak, něco trochu jinak, musím někam jako jít, něco jako vyzkoušet. Já tam půjdu, vyzkouším, zjistím, že to je přesně to, co jsem potřeboval. Ale bude tomu předcházet určitá jako nervozita. Mě ta kočka na kartě toho mapa vlastně mi říká, že z něj snímá jakoby negativní energii. Ale děje se to až tam, až na tom místě, až když tam, jo, a předtím tam můžu mít jakože nervozitu, jaký to tam bude. Je to trošku podobný, jako kdybyste se rozhodli třeba, já nevím, teď nevím, jestli už byl nebo bude, tady v Praze bude Prague Fetish Festival. A teď si dokážu představit, že někdo si jako se rozhodne, že na něj půjde. A teď prostě předtím nikdy na takový akci nebyl a předtím si řekne, tyjo, mám tam vůbec jít, co se tam bude dít. A pak tam přijde třeba zjistí, že je to úplně v pohodě. Jo. Mimochodem, na tyhle akce jsou už vyprodaný lístky. Já jsem tam chtěl jít, ale nějak jsem to prošvih. Jo, vlastně už to bylo, když já jsem viděl vlastně záznamy na Instagramu s nějakým modním přehlídky, ne s nějaký z přehlídky Dannyho, který pracuje v Hellu. Takže tam jsem viděl, takže už to proběhlo vlastně, jo. No, tak to byl příklad, jo, ale mohlo by to být cokoliv jinýho. No. Dobrá, tak. Slovo závěrem nějaké. Tak, vezmu Anděla Hvězdního a Malonu. Kagáš, světlice míru. Já mám pocit, že... A to je můj pocit, že ho taky tahám pořád, to už za ty roky asi jinak nebude. Sdílej své nadšení, dávej lásku druhým, víc si hraj, děkuj za dobro a předávej ho dál a hlavně dívej se sám sebe jako na výherce. Jaké dveře se ti otevírají. Vyrovnej se s nároky tvého nadání a až mi z toho rozbolili záda. Sám sebe dej nyní na druhé místo. To je výsledek. Možná jakože shrnutí. Ale přitom sebe dám na první místo. Jo?
A teprve pak dám sebe na druhý místo, jakože nejdřív potřebuji vědět, co já, a pak můžu dát sebe na druhý místo. Jakože není podstatný třeba uspokojit svoje potřeby v rámci toho místa, kde už jsem, protože jsem tam, kde jsem chtěl být. Ale nemůžu být někde, kde jsem nechtěl být a ještě neuspokojit své potřeby, to už je fakt hodně blbý. Rozumíte mi to, rozumíte té logice věcí, tak jak se tady odvíjí? No. Světlice míru, mít pozitivní vztah navzájem k druhým lidem, což mě vede k tomu, že jsem nic nevyvodil z toho, co jsem zažil s tím řidičem Boltu, protože jsem si říkal, třeba měl špatný den, nebo třeba to má jinak. Vyslat světlici míru je podívat se za hranici toho, co je můj vlastní svět, jako. Nevím, ještě něco mi prostě chybí dneska tady v těch kartách, ale co? Co bysme tak ještě vytáhli za karty, co? Že nevezou ten koberec. Nejdivný, říkají, že v pondělí ho přivezou. Už jsem propás koberec v pátek. Je pondělí, říkali v pondělí. A tady ten čas. O, co tady cinklo? Jo tak, že se mám učit. Nechce se mi. já jsem na Instagramu dával nějaký příspěvky, jak se učím a teď prostě nějakou dobu úplně nemám chuť nic, tak nic nedělám. Šáhnul jsem tady po nějakých andělích. Asi to tak má být. Nějaká energie úplně jiná než moje. Tak. Anděl kariéry. Ale to co pak? Ta kariéra tady už je po druhý dneska, ne? Nebo se mi to zdá? Jo, protože tady se otevírají nějaký dveře. Takže se zdá, že se to trošku dotýká kariéry. A zajímavý jsou ty tři prvky, co tam? Tři a tři. Vidíte to? Jakože, jedné dveře, druhé dveře, třetí dveře. Kam já se asi vydám? Jaký možnosti tu jsou? No tak výborně. Zdá se, že se něco otevře, nějaké možnosti. A já mám zohlednit to, co jsem tady říkal. A dává mi větší smysl teď ta věžba. Rozhodně větší, než když je aplikovaná na sexualitu. Ale může to být třeba právě jako v oblasti kariéry. Kde já bych chtěl vlastně pracovat? V korporátu? V malý firmě? A když teda uvažuji o sobě a o tom, jak ty věci mám, s kým bych chtěl pracovat, kde bych mohl být sám sebou, kde by nevadilo, že bych vyjádřil sám sebe. Jo, vlastně jako je to hledání, s kým můžu popít šálek čaje, být sám sebou, dovádět a šílet i v práci. No, a jestli je váš šálek čaje být celý den za stolem naškrobený, tak proč ne? Hledejte tam. No, a něco mi chodí, asi nenajdete úplně ideální jako místo. Ve smyslu etiky. Asi vždycky někde bude něco šedivýho, nějaká šedivá zóna a tak. Možná se můžete někde upíchnout na delší čas. Můžete, možná, jo. Ale pokud ne, no tak zase půjdete dál? Co? Tak co se děje? Ale je důležitý mít probuzenýho draka, takže opakujte děti se mnou. Hašamanar, reč, ahva. Ahva, reč, ajšr. No a my se uvidíme příští týden. Rouca poty DSM, ša.